Anku Košťálovou předpokládám, většina z vás zná, zvláště především, pokud se někdy dotkla otázek kritického myšlení nebo čtenářství. Dnes se s ní budeme bavit o tom, jak podporovat lepší učení žáků v našich školách a prosím jí k nám na pódium. Já budu hodně mluvit, tady postavím se stranou, budu hodně mluvit o společném profesním učení učitelů, ale měla jsem potřebu ho zarámovat. Tady těmi dalšími, těmi dalšími čtverečky, protože se domnívám, je to taková hypotéza, že pokud by se nám podařilo v těchto věcech dosáhnout pokroku v České republice, tak bychom neměli problémy s tím, aby děti chodili do školy rády a aby měli dobré výsledky učení. To, co si myslím, že je podstatné jenom zmíním ten kontext a pak, pak přejdu k tomu profesnímu učení, to, to, co je podstatné pro to, aby opravdu každé dítě v každé škole, v každé třídě mohlo mít dobré výsledky a bylo rádo ve škole, je, aby se o každou školu někdo staral. Aby to nebylo nahodilé. Aby opravdu každá škola měla to, čemu se dneska jako moderně možná nadužívaně říká pedagogické vedení, pedagogický leadership. A aby ten leadership byl dostupný, to znamená, aby byl poblíž té školy. A současně, aby školy mohly spolu v území spolupracovat. Dneska se to může dít také, ale děje se to tak, že se do takových sítí zapojí školy, které chtějí, které jsou aktivní, které to vlastně nepotřebují. A my potřebujeme dosáhnout stavu, kdy každá škola bude mít nějaký bezpečný prostor, kde se může učit, ale nezůstane stranou. Takže to je to, co máme v tom čtverečku vedení ze středu, nepůjdu do dalších detailů. Další věc, která je důležitá, je mít dobré kurikulum, které bude jednoduché za mě, postavené na kompetencích a sad kompetencí, které můžeme akceptovat, adaptovat, už máme strašné mraky, není co vymýšlet. Důležité je pro něco se rozhodnout a za něčím mít. To potom je důležité i pro práci v těch lokalitách, kde vlastně kurikulum může sehrávat roli toho vodiče, toho, toho vodítka, ukázání směru a společných hodnot, za kterými jdeme. No a dostávám se dolů, tam jsou učitelé. Podstatné je, aby naši učitelé... Pardon, nevím, jestli to dělám já. Nevím, aby naši učitelé... Měli to nastavení myslí, o kterém se domnívám, že máte vy, kteří jste, kteří jste tady. To znamená takové to badatelské, to neklidné, to zkoumavé, to které se nespokojí s tím, čeho už jsme dosáhli. Říká: jo, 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 jsme dobří, ale pojďme dál. Buďme ještě lepší. A někteří učitelé tohle nastavení nemají a bez toho vlastně dneska se ve školách nemůže dít dobrá výuka, protože víme tak, jak to připomínal Ivo, jak se opravdu v té rychlé době mění děti. Každá, každá třída potřebuje něco jiného. To, co jsme vyzkoušeli v loni, už letos nebude fungovat. To, co jsme vyzkoušeli v Ačku, nebude fungovat v Bčku. A pokud nemáme tohleto zkoumavé nastavení jako pedagogové, tak jsme ztracení. No a ta věcná věc, takové to, co můžeme opravdu dělat už dnes a děláváme to, je společné profesní učení. A já bych teďka chtěla ukázat, ukázat vlastně to, za jakých okolností profesní učení dělá to, co dělat má. A co jsou dvě věci. Od profesního učení očekáváme dvě věci. Jednak, že trvale změní praxi učitele. A to tak, to je ta druhá věc, že se zlepší učení dětí. Vysvětlím to, to trvalé, ta trvalá změna v praxi učitele znamená, že učitel nevezme nějakou metodu, se kterou přišel do kontaktu na kurzu a nevyzkouší dvakrát, třikrát ve své třídě a pak řekne, no to už to děti nebaví, už je to staré nebo to se neosvědčilo. Ale znamená to, že učitel udělá nějakou drobnou změnu, která ale v jeho výuce zůstává po tu dobu, po kterou on vidí, že funguje. A to, že funguje, znamená, že opravdu má dopad do učení dětí. Že se děti učí lépe a že je to také více baví. Takže o takovémhle profesním učení teď budu hovořit a chci probrat čtyři formáty a ukázat, jakým způsobem vlastně se v nich realizují takzvané klíčové činnosti. To znamená ty, které opravdu vedou k učení učitelů a jakým způsobem vlastně je to profesní učení postaveno na principech, které dávají větší naději, že profesní učení povede k tomu, k čemu vést má, to znamená k trvající změně praxe učitele, která má dopad na učení dětí. Nebude to pro vás vlastně nic nového, si představuji, aspoň z části, ale doufám, že přinesu některé akcenty, které by mohly eh, nějak jako vaše myšlení povzbudit. Párovou výuku všichni známe. To je jasné, je to jeden z těch formátů společného učení, protože dívejme se na párovou výuku ne jako na něco, co se odehrává až ve třídě, když se tam sejdou dva učitele, ale co se odehrává před hodinou a po hodině. To je to podstatné z hlediska profesního učení. A ta klíčová činnost, nebo ty klíčové činnosti, které se odehrávají při párovém spolupráci, jsou ty, které tady máme naznačené v cyklu a ten uvidíte v mé prezentaci ještě několikrát. Podstatné je to společné plánování výuky, společná realizace a společná reflexe, která ale, pozor, je opřená o evidence. No, podstatné je, aby v reflexi si učitelé, tak jak to vidíte tady na tom obrázku, sedli nad důkazy o učení dětí, a z nich odvozovali to, jestli se ta výuka zdařila a vedla k cíli nebo ne. To znamená, reflexe nestojí na nějakých jako dojmech, pocitech, emocích nebo na tom, že jsme stihli nebo nestihli tu látku. Dokonce ani nejenom na tom, jestli to děti bavilo nebo ne. Samozřejmě, zapojení dětí je podstatný faktor, který musíme zohledňovat. Ale současně se ptáme Ano, děti byly zapojené to je předpoklad. A taky se někam posunuli, to je důležité. Tak dalším formátem, který je samozřejmě součástí i té párové spolupráce, jsou otevřené hodiny. Ale tentokrát mám na mysli otevřené hodiny ne pro kolegu, se kterým pracuji v páru a přirozeně s ním tu hodinu vedu, ale pro kolegy buď to z mé školy, nebo kolegy z jiných škol. A zase, pokud máme takovouhle příležitost, otevíráme hodiny, vždycky je potřeba něco udělat před tou hodinou. Domluvit se na tom, jakou roli budou mít ti, kteří do otevřené hodiny přicházejí. Typicky je žádáme o to, aby nám pomohli sbírat evidence od dětí. Jo? To znamená ty důkazy o učení. A po hodině vždycky musí následovat důle, jako opravdu důkladná reflexe, která opět stojí na evidencích, která vede k nějakým závěrům o tom, co příště udělat jinak. A návštěvníci odcházejí s tím, že mají představu, jak vytěží to, co viděli v té otevřené hodině, ve své vlastní praxi. Já mám tady takový obrázek, kde vidíte, kde vidíte tři skupiny učitelů. Jsou to lidé ze tří škol na Krumlovsku, kteří se sešli na otevřených hodinách. Byli ve třech různých hodinách na prvním stupni, na češtině na druhém stupni a na přírodovědě na druhém stupni. A teďka sedí ty tři skupinky nad dětskými produkty a povídají si o tom, co tam vlastně vidí v těch výkonech a koukají, co to prozrazuje o míře naplnění vzdělávacích cílů, které ty hodiny sledovaly tahle ta spolupráce konkrétně tady těch tří škol trvala několik let, nyní pokračuje v takém rozšířeném provedení, je tam myslím 15 škol zapojeno. A vlastně ty otevřené hodiny jsou významnou součástí spolupráce a profesního učení tady v té lokalitě. Podstatný formát lesson study, není to Vlastně nic úplně jináčího, než to, o čem jsme zatím mluvili. Nevím, kteří z vás třeba lesson study zkoušíte. Lesson study je, je vlastně překlad, by zněl něco jako zkoumání hodiny nebo zkoumání výuky. A znamená to, že učitelé spolu naplánují hodinu a potom ji postupně odučí v několika paralelkách, ať už ve jedné škole, máme sedmou A, sedmou B, 7 C. A nebo v různých školách, a po každém tom odučení se vyhodnotí zase na základě důkazů, jak ta hodina dobře byla vystavěna, jestli vedla k cíli nebo ne, co se má příště změnit, a nakonec z toho vzniká nějaký písemný výstup pro další učitele, kteří ho mohou využít. Tady vidíte na obrázku, a to myslím, že, chce, že chci zdůraznit, člověka, který moc vidět není, to je pan ředitel jedné pražské školy, pak je tam paní učitelka z Mostu a pak je tam paní zástupkyně z Příbora, která, kteří spolu plánují hodinu biologie. Nebudou ji učit v jedné škole, každý odučí ve své škole, informují se potom teda technologiemi, jo, se informují o tom, jak to šlo, dělají změny a nakonec z toho Vzniká ten výstup, tam dole vidíte pana učitele z Horky v hodině v Horce a za ním ty dvě paní jsou tady od vás liberce z jedné školy a je to zase stady, kterou spolu naplánovali a dokonce ji i spolu realizovali ve třech par paralelkách v té Horce. Ta lesson study se právě liší od těch jiných formátů tím opakováním. jo. A pokud já třeba bych byla v NPI a měla bych na starosti nějak třídit ty materiály pro učitele, tak bych hodně chtěla, aby tam byly takové, které prošly právě tím formátem lesson study. To znamená, aby tam byly nějaké lekce, které vyzkoušelo více učitelů, každý z nich vlastně měl nějaký. Jak jako postřeh o tom, co funguje a nakonec ten materiál, který z toho vzejde, je letním způsobem ověřený. No a poslední z formátů, těch formátů je více, ale já nechci o všech mluvit, chci tady ukazovat, že pořád tam vlastně probíhají ty stejné klíčové činnosti, jsou učící se skupiny, hodně, pokud se zabýváte formativním hodnocením, tak víte, že je hodně spopularizoval Dylan William, u nás se realizovaly často pod názvem formativní skupiny, a je to zase vlastně úplně stejný, stejný princip. Učitelé se scházejí, domlouvají se na tom, co vlastně můžou udělat, aby se jejich praxe zlepšila, berou si nějaký úkol a za měsíc, až se sejdou, tak, si, tak reflektují vlastně to, jak to u nich dopadlo, jak ten úkol splnili, ukazují si zase výstupy dětí a tím způsobem No a tímhle tím způsobem se učí. Důležité je, aby učící se skupiny byly, jak aby trvaly dlouhou dobu, aby to třeba trvalo rok nebo dva, kdy se ta skupina schází. A zároveň je podstatné, aby to nebylo tak, že při každé schůzce se bere nové téma. Jo, podstatné je, aby tam opravdu probíhal ten cyklus a navazovalo se na to, kde jsme. A ne, že jo, minule jsme řešili tohle, tak teď zase budeme řešit něco jiného. Ta cykličnost a kontinuita je podstatná. Tady vidíte nějaké učící se skupiny, které jdou napříč, napříč školami. A jsou to učící se skupiny, které jsou vlastně tematicky orientované. Jo, vidíte tady prvostupňové paní učitelky, které rozvíjejí u dětí čtenářství a pisatelství. Tamhle vidíte druhostupňové učitele biologie a chemie, kteří zkoumají nějaké evidence z těchto oborů. Tady vidíme pisatelství v první třídě a tady vidíme učitelky z druhého stupně, češtinářky, které rozvíjejí pisatelství u dětí na druhém stupni. Schrnutí pro společné profesní učení je podstatné uvažovat vlastně o tom, že máme nějaké formáty, to jsou nástroje, kterými společné profesní učení provádíme, ale nestačí nám znát ty nástroje. Důležité je realizovat klíčové činnosti, což je typicky nějaká ta cyklická nebo spirálovitá forma přemýšlení a učení. A potom máme nějaké principy, které já za chvilku ještě předvedu. Tady ukazuju takový zobecnělý cyklus, kterým se každé profesní učení ubírá. A možná, pokud znáte kolbův cyklus nebo jakýkoliv jiný cyklus učení z vlastní zkušenosti, tak vidíte, že jsme tam. jo, Že to je vlastně jenom rozvinutá tahle, ta, ta, tahle ta cykličnost. Hodně se v těch edukačně vyspělých světech mluví o spirále zkoumání, učení a akce. Jo, To je to, o co, o co bychom měli usilovat. V tom slově spirála vidíme, že je něco víc než cyklus. Cyklus může být placatý, Ale ta spirála vlastně říká: Jdeme pořád trošičku výš, trošičku nad to, kde jsme, kde jsme byli. No a teď bych si ještě na chvilinku chtěla zastavit u těch principů. Jo. Říkala jsem, že máme formáty, že tam probíhají klíčové činnosti a potom vlastně jsou podstatné principy, které je potřeba respektovat a které tady máme na, na té obrazovce. Já si takhle zajdu sem níž, abych to viděla. To, co chci zdůraznit, je, že společné profesní učení není učení od někoho. To znamená, není to jenom takovéto sdílení, výměna dobré praxe, příkladu dobré praxe, ale je to vývoj nového know-how, s dalšími kolegy, se kterými se scházíme a řešíme praktické problémy. Podstatné je to, co už jsem zdůrazňovala, že to učení je kontinuální navazuje na to, co jsme, čeho už jsme dosáhli. Že je dlouhodobé pravidelné, dostatečně četné, to potom klade nároky na organizaci ve škole nebo, dejme tomu, v nějakém území, ve kterém se ta spolupráce odehrává. Podstatné je to badatelské nastavení mysli, to, že vlastně učitel je výzkumník. Jo, Součástí profesní identity učitele je, nejsem ten, který něco předává nebo něco organizuje ve třídě, ale který neustále zkoumá svoji vlastní praxi a učí se z toho být lepším učitelem. Podstatné je, že všechny ty, ty formy spolupráce, které jste viděli, propojují uči, učení dětí s učením učitele. Tím, že učitelé neustále zkoumají ty evidence, ty důkazy o učení, tak neustále vlastně jakoby koukají do hlav dětem. Je to, to visible learning, viditelné učení. A učitelé se učí to, o čem zjišťují, že potřebují jejich žáci, aby oni sami uměli. Takže učitele buď to přijdou na to, že musí jenom něco nějak jinak zorganizovat, ale nebo taky na to, že se musí naučit něco, co zatím, co zatím nezvládají. Podstatné je, že to učení, pokud možno, se má odehrávat přímo na pracovišti, má vybíhat z praxe a hned se zase do praxe vracet a tam znova být ověřováno. Důležité pro učitele je, aby mohli pracovat na cíli, který je vlastně, když se sejdou ve skupině s nějakými dalšími kolegy, tak dělají na tom, co oni sami teď můžou použít, nikoliv na tom, co může použít ten kolega. Jo, ta přenosnost víme, že je těžká, takže se snažíme, aby učitelé pracovali buď to v rámci své aprobace nebo vzdělávacího cíle. Důležité je, aby vždycky byl přítomen nějaký lídr učení, což není ale lektor. Jo, není to někdo, kdo tam něco odlektoruje, ale je to někdo, kdo je schopen táhnout to učení té skupinky ku předu. Důležitá je dostupnost kritického přítele, to znamená někoho, kdo může čas od času přijít a probourat takovéto konfirmační zkreslení, provozní slepotu, kulturu. Máme se tady všichni rádi, tak jsme na sebe hodní. No a tím se vlastně tady přeskočím. Dostávám zpátky na začátek. Domnívám se, že pokud bychom dobře zvládali to společné profesní učení s badatelským nastavením mysli, tak se nám vlastně bude hodně dobře pracovat s jakýmkoliv kurikulem, protože právě to, jak dosahovat cílu v kurikulu, to je předmětem toho zkoumání, jak propojit kurikulum s našimi žáky. Tak, abychom naplňovali to, co od nás kurikulum chce, a zároveň rezonovali s potřebami našich dětí. No a kdybychom měli dobře zorganizované učení v nějakých územích, to znamená je tam ten, první, ten první čtvereček, tak by to vlastně nahrávalo tomu, co, co se dneska ve světě označuje za, jak to říct, za hnutí, kdy reformu vzdělávání. Dělají učitelé a ředitelé, protože nikdo jiný to za nás neudělá. Pokud chceme něco změnit, musíme to dělat my, ale musíme proto mít podmínky. Tady jsem jenom do toho slajdu dala, dala knihu v tu prostřední, která právě hovoří o tom o světových zkušenostech, o tom, jak některé vyspělé vzdělávací systémy skrze profesní učení učitelů, to společné profesní učení, se dostali na špičku pisy a zároveň třeba se od nich učili taky Uh, jejich zdravotnické systémy, jak se zlepšovat a podobně. A to je všechno. Vám děkuji za pozornost. Nevím, jak je to. Myslím, že jsem přesná. <laughs> děkuji.